Vážení diváci, přeji vám letos krásné svátky, krásné Vánoce, hlavně pohodu, mír a žádné starosti od školy, od práce. Prostě jednoduše na chvíli vypněte a užívejte si volna a svobody. Letos se toho odehrálo hodně tento rok, hodně špatných věcí. Řešili jsme spoustu problémů a je na čase konečně na chvilku na to zapomenout a začít trošku si užívat. Proč v pozadí hraje zrovna Mad Max? No protože samozřejmě nikde není žádný letos sníh, skoro pokud nejdete ovšem nahory. A něco mi říká, že za pár desítek let to nějak takhle o Vánocích bude vypadat. Místo sněhu, jenom samej písek. Ale tím se samozřejmě teďka nebudeme nějak znepokojovat, jako kdyby už tak toho nebylo moc za tento rok, že? Samozřejmě přeju i, ať najdete něco pod stromkem, něco pěkného, co si přejete. A samozřejmě, ať i vy svým dárkem uděláte dotyčnému radost. Takže hlavně mír a pohodu.